Takto krásně červené maliny dozrávají jenom v srpnu. A my si z nich uděláme sirup, abychom si tu srpnovou náladu mohli připomenout i v zimě. Budeme potřebovat maliny, kyselinu citronovou, cukr a litr vody. Ovocnou šťávu zahřejeme na 80 stupňů a potom do ní vsypeme cukr s kyselinou citronovou. Malinový sirup je hotový. Můžete jim ozvláštnit svůj alkoholický nápoj nebo jenom tak prostě dolít vodou a užít si jeho letní chuť.